5, 4, 3. Takže v čele této finále jezdí opět trojice Klik Potocký Veora. Na čtvrté místě Němec. Pátý Sova, šestý Marek se vytýkal. Takže Lubor Bejona teďka tam propíčoval, dostal se na druhé místo před Jardy Kopeckého na mé jezdě okolo zpět, takže to dopadlo dobře. A já bych to chtěla, druhý Veora, třetí Kopecký. Výbor Vévoda, druhé pozice pro osmitou týdu a propadl se nám až na třetí místo. Takže Hradek Park, zemst číslo 1 v čele tohoto závodu. Na druhé místě Jarda Kopecký, zemst číslo 2. Takže mám tam v trávě, takže já to teďky se mě ho dotáhl, takže tam pojistí okolo zpět. Takže to vyšlo teďka tady na rovince. A já to teďky se budu snažit dostihnout Radka Fleka, uvidíme. Jedna minuta do konce jízdy. Radek Flek čele, ale auto ho přestal poslouchat. Radek mu utíká, toho využívá Jarda Kopecký a dotáhl se na něho. Takže oba dva jezdci momentálně na rovině. Takže vedoucí dvojice, zelený a oranžový vůz. Vůz číslo 1 a vůz číslo 2. 30 sekund do konce jízdy. Takže uvidíme, zda Jardovi Kopeckému se podaří předjet a Radka Fleka. A takže teďka tam Jarda Kopecký sice nechtěně zarazil karoserii a ty fotoví. Konec.
je. A jezdci nám dojíždí. Konec. Ještě Alexova nám dojede.